Vítejte u dnešního dílu ze serveru Czech Survival Game. Zdraví vás Radek 405. Čus. A jsem tady s někým. Teď se budu omlouvat za prvé za lagy a za druhé za to, že nebudeme moc chodit na hry. Jakožto dneska mají test za naš 160 slotů, takže hele, máme zde. Můžete se na to podívat, já vám to tady nechám. Když tak si to stopněte. Když tak si to stopněte, tak. Tak. A já jdu si to. Jestli číslo v páté řadě, zkusím všechny. Schválně do jaké mě to Fortnite volá. Neumí. Já chci, běž. Haleluja. Tak schválně jste nám s tím pumpkinem. Sorry. Já jsem teďka jedu. A navíc se teďka zbudil. Takže teďka jsem měl jídlo teprve. Takový čítři. Takový blázni, já bych tam nešel ani za nic. No, ale tím pádem budu aspoň víc killů. No, já tady zatím budu. Ne killů, ale skillů. No, skillů. Tak. A nic. Ne. Musím do pumpkiny, musím se s ním dávat pozor. Zase neměla stát. Šiška. Počkej, co tady je? Mě to zajímá. Co to tady je? Tady si asi hibernuje. Už se to nebaví. To je nezajímalo, kde vzali ty brnění. Pumpkinátor 3000. Pumpkinátor 3000. Boom. Já jdu stůj na tom. Boom.